Aha, smurfové, 56-54. Kdyby to chtělo vyhrát tu hru, kdyby to chtělo rozhodně vyhrát tu hru. Takže asi Vladimíra, že? Je s tebou dobrovolně. Hele, čep, víš, že mi to neuvěříte, jo, ale já jsem takovej přítel, že já ne, že bych měl problém si najít holku, já mám mé problém se zbavit holky. Tak určitě. Normálně na mě ty holky se tak lepí. Že normálně, vím, že to třeba na první dobu vypadá jako, že ty vole, a tam je stavu dost donucení, ale jako opak je pravda. Jsem Mr. Konverzací, podvodník, prank pros, neúspěšný finanční poradce. Čet a vím, žuva, cheers, jdeme na to, držeme palce. Šestá hra, zatím máme 4 hry, jednu pro hru. Ok, če, víte co, pojďme se soustředit pouze na farmu. Co udělá Karagas proti Vladimírovi, když ho nebudu tradit, budu jenom farmit. Co proti mě reálně udělá, kámo? Já to jsem určitě nemyslím, tak kámo najal. Že on mě nemůže zabít, víš? On mě nemůže zabít. On mě nemůže udělat nic reálně. Takže já když ho vlastně budu ignorovat, tak já se vlastně nafarmím jenom. A pak vyhraju playtu. Pol. Reálně Gragas má teďka prostě hodinky, které mu tikají. A čím díl budeme ve hře, tím horší to pro něj bude. Protože je Vladimír takový cancer, protože je to prostě monstrum skalující. Každý jeden level up dělá silnějším a silnějším. Ale ne tak hledá jak silnější, jako ostatní čempy. Vladimír brutálně skaluje s levelama. Jeden z nejlepších skalujících na level vůbec. Tak, creepy. Jsem vtipnej trolem, L9. Slyším, jestli mě retrol, já jsem troll. Jsem jako ty, jsem L9. Please play normal and we win. Vidíte, ale poslechám mě, já jsem napsal normálně. Prosím, hraj normálně, je to výhra, prosím. Ale je ostuda, že v League of Legends musíš napsat please, aby hrál normálně. Já nechápu, proč prostě Riot Games, aspoň tady tomu Elu, prostě neudělá manuální kontrolu na to, jestli fakt troll nebo ne. Reálně fakt nejsem schopný to pochopit, kámo. Ultu ta vyslutá, oba summoner spely. Když se raží, tak se raží. Tady cvakneme. Ty p***, ví se ti to? Co já dolko? Ne, Eško, jdi do hajzlu. A tam Kench inti, jungle inti. Toto je tragédie maximálního rozsahu, dámy a pánové. Enemy team se dostává do vedení. Nice, shutdownu! A stakos na Dark Silos! Kamaráde, chill, takzvaný Chinese dodge. Guys, if we get Drake, it's 100% min... Oh, ten nevíš teďka. Oho, čo? Aha. Co tady jako dělá? Použel, no. Nice, ty pičo, stihl jsem to dát, ty pičo, huge. To udělal na schvál, abych měl skóre 420 pro všechny huliče. Gang. No, do píč. To mě poser. Takže já jsem mě trochu útrnul, bohužel. Yes, you are not can. Co to je? Proto mi šla ta tureta! Koko! Je běvaná! To co je? Pomoc. Pomoc. Okay, nice. Pičo, actually mi pomohli, kámo, actually mi pomohlo. Huge. Pozor, nechoď, ty bude tam kenčit, ty p***. Mu normálně jebe, kámo. Podívej se na tu žábu jebanou. Co ti je? Tohle neblázi, ty má gore. Zavitej, nice, huge. To ne! Pardon, kámo, já nemůžu, ale nekřičte, ty p***. A je to huge, kámo, brabadon. Jdeme, kámo. Je nice.
Nice, 700 goldů, ty huge. Nice, ty pičo, další goldy. Nice, Baron, Baron, Baron. Nice, ty pičo, kámo, tohle, ty pičo, to je ven. Teraz se ven, kámo. Utíkej. We need to fight together. Kámo, já nechápu. Já se je přesně. Jo, ona i to, když tady ta píčavá rezisty. Zabijou. Yes. Pozor. Drak, drak, drak. Co udělaj, kámo? Aha. Hm? Tam na mi, ty. Prosím, něco udělej, takový. Bože, fade me, plus. To je moho zajebat, či? Easy, jenom ta. A na mě. Pomoc, že mě, nice. Oh my god. Ciao. Barona! A to spajt. Dobrý. Tam píče. Spajt jdou všichni dáš, je? Danečku, proč jsi tak zlej a toxi? Ty ty z***e vůbec. Jo, proč jsi tak toxi, co jsi taková? Buď hodnej, ne. Vole, já bych vydal si smrt. Ale čum, či víte, co je nejlepší? Tohle je prostě master tier, člověk hrajou, kámo. Prostě čum na to, kámo, co to je reálně. Prostě master tier. Jsem mistrovská divize. Patří mezi top 0,1 % našich hráčů na světě. Nice, OK! Jako jediný kámo tam catch, dobrý, no cap. Nice. Toho draka, toho draka. Toho draka. Ne, prostě oni jdou. Hraška, já to smajl, neboj se. Poslouchejte mě. Můžeme jít jen, kámo. Oh, nice, mi jako to steal nul. OK. Holy shit. Jsme toho? Nice. Nice. Okay, to je naše, to je naše. Nice, 1200 AP. O můj bože. No, nice, no, nice try. Napřed. Endujeme, kámo, oni to nemůžou defnout. 22 ku 7. 1 ve 9. To monster. Easy, 1250 AP. Čo, omlouvám se, kam si na můj toxicitu, ale tohle bylo ty vole. Dá to dá, lidi. Trošku nervíky, ale dobrá rád. O můj bože, kámo, ještě, že jsem rád Vladimíra, za žádný o něho čeval, bych to nepotáhl, zapa.